A tak, Otče opaté Mariana, vítejte mezi námi. A v duchu vašeho opatského hesla Per Mariam ad Jezum také nás ještě trošku víc přibližte prostřednictvím Panny Marie, jejímu synu. Ať všichni vystoupíme na tu pravou horu Karmel, kterým je on sám, a můžeme patřit na jeho slávu. Ještě, kdo to nevíte, vám chci říct jednu krásnou skutečnost, která mě nesmírně potěšila. V neděli při oslavě našich městských jubilejí od vás, heřmanovských farníků, nám bylo řečeno, modlitba pokračuje. A dostali jsme poukaz, ne někde jet na dovolenou, ale poukaz, že dnes, tuto neděli, na Novém Karmelu v Drastech u Prahy bude slavena mše svatá za nás a za naše heřmanovskou a křižanovskou farnost, aby vzrostla v ní ještě víc víra. Tak toto krásné propojení se skutečným Karmelem nás ať spojí s Matkou Boží, ať všichni zakusíme hojnost milostí, které si budeme odnášet do svých domovů. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Pán Bůh zaplať otci Josefovi za pozvání a jménem nás všech i za uvítání. Rád jsem mezi vás zavítal, protože je to taková historická věc, ale do mého rodiště přišel pan farář od vás, když tady roky působil a přišly zdravotní potíže, tak v roce 1923 se hlásil do teplejších krajín, protože měl problémy s hlasívkama, s krkem, a tak se dostal tam na jižní Moravu do Šaratic a byl tam až do roku 1951, kdy zemřel dva dny po mém narození. Jeho předchůdce postavil veliký kostel a pamětníci říkali, že pan Rada Jan Dvořák, který od vás přišel, že ho naplnil zbožností, že tenkrát farnost rozkvetla pod jeho vedením v hloubce víry a ve zbožnosti. A tak ho tam máme pohřbeného, a tak kdybyste tam jeli ke Slavkovu, tak se můžete stavit tam na hřbitově. Tak to je on taková historická vzpomínka na kněze, který zemřel, který byl u vás. Možná, že za něho právě začaly karmelské pouti a zemřel v pověsti svatosti. A tak přicházíme k paní Marii. Každý s tím svým, s těmi svými radostmi i bolestmi, se svými těžkostmi, ale i se svými hříchy a nedostatky lidskými. A tak všechno Pánu Bohu odevzdejme. V ukonkajícnosti ty své hříchy a při mši svaté vděčnost za všechno, co jsme od něho na přímluvu Panny Marie přijali, a vložme do té mše svaté i ty svoje prosby, se kterými jsme přišli. A proto zamysleme se nad sebou a litujme svých hříchů.